Co dalšího? Podej mi ještě něco. Pančelko, ona mi krade. Co kyceš? Jako já jsem tady jako pěkně nachuchtila. Podívejte na můj nádherný věnec. Ano. Takový prostě nikdo nemá. Takový mám jenom já. Nebojte, on to je polarizace, takové, to je zajímavé. To víš, jo. Takže chcete se vyjádřit ke svému dílu? Je to na piču. Všechno je na piču. Dobrý den. Takže pane, máte to velmi pěkné, ano. Já řeknu něco pěkného, chci to strčit do prdele. Taky si myslím, ale myslím, že to bude těžko rádi. Máme nakonec. Máš tady vydal jsem ti ještě pár větviček, To nevadí. je prostě jako toto lupič, krádežnice, potrestát, zabít, vykuchat a dáme ti do toho červeného toho balíku. A to bude svůj. Kováčítka. To uvidíš, to bude s tebou. To už to vidím teďka. Klučíme, zamávejte nám všichni děti do kamery. Aha!